Skončily letní prázdniny a děti se vrací zpátky do lavic. První den ve škole mají prvňáčci za sebou i v Praze 1. Zdejší základní školy letos přivítali celkem 346 dětí a třeba na základní škole Vodíčkova v Jindřišské ulici malé školáky přivítal i starosta městské části. Je to takový první moment, kdy ten malý člověk vstupuje do života a myslím si, že mnoho rodičů se na to taky těší, protože prostě vzděláním začíná další etapa v životě těch dětí a rozhodně je strašně milá záležitost vítat ty prvňáky každý rok. Krátce před 8 hodinou raní se už prvňáčci scházeli před budovou. Začátek nového životního období ale vnímali různě. Já se nejvíc těším na češtinu. Já se nejvíc těším na matiku. No, já se nechci učit. Radost, ale i respekt z nadcházejícího období, ale měli i rodiče nových žáků. Také je teď totiž čeká výrazná změna režimu. Každodenní přípravy, ať se týká od rána svačiny, potom úkoly. Tak mám pocit, že já mám víc co naučit než naše malá dcera. Budeme dřív vstávat. Hlavně snídat, protože to jsme to teďka nedělali. Já jsem Angličan, takže celý český školní systém je pro mě něco nového. Dneska je čeká taková úvodní hodina jenom, potom vlastně kdo bude moci jít domů s rodiči, tak půjde, kdo ne, tak je pro ně připravená už školní družina. Bude to dneska formou takových poznávání, zábavy, určitě se nebudou dneska už učit ani písmenka, ani číslice. V základní škole Vodíčkova otevřeli dvě první třídy po 20 žácích a jednu třídu přípravnou. Celkově se v Praze 1 otevřelo 13 tříd. Kristýna Svobodová, Televize Praha.